moc pěkně. Akce. Video, zvuk, akce. Pojďme. Hanko, víc, půjdeš, teď je půjdeš. Hezky! A ty vole, ten skok tam byl. Jo. Já ti dám takovou placku pičovskou. A kdy? Johnny, je to tady! Nic nerozbít. Ty pičo, ale dobrý má. Dobrý má kupil. Dej se, jak slyším jenom ty podstatky. Nohama, to váš? Myslíš, že kouřím? Neba tam nejde. Koga, Erik! Ani na je. Akce. Ani nohama, to váš? Nohama je to tam hotový. Co máš? Jste se málo díval? Vlastně. Tak pěšky. Jsi blízko. Dobrý. Pěšky budeš. Dobrý. Vláno. Nic nerozbít, tomu to bude platit. Popí má dobrý. Dobrý. Jo, co jí bezvednej? Já se tomu nebudu krát, když mám naletovací nechty a šupím to jako lolitka. Šlepilec. Jako lolitka. Pojďme do toho, pojďme. Skopeo! To se jde do květáků zase. Jak malej, vole. Ať se to neskazí, ne? Bye. Kompačka do květáků. Ale vy můžete. Ale moment, tak rychlej to. Alto! Ejmu! Jo, to je dobrý. Smrtelník vypadl. Já si to tady také urku. Dobrý. Má dobrá kupačka. Dobrý, to jsou dobrý faky. Ty čerokolí má na nohy, prosím vás. Jste se dávali. Jo. Půda pochopil, to je. To tomu dohuji, vole, Co je na píču se vyrábět nebude, vole. Tam ten hadr ještě, lidi špodej. Čau, šuše. Čau, jak jsi? Pinku mi dal nevyhrál. Píču vyhrál, ty kurvo. Druhá pláce. Holka z nás práce.